Ahoj, Gimňouky, já vás vítám tady na rozkrotaném... to není ani ostrov pro boha, prostě takový dřevu, na kterým jsou obří vlny, je déšť. Nemám co dělat. Takže vás vítám zpátky u raftu. Hrozně mě to baví, já nevím proč. No, kde jsme se postavili, ale takovou věc. Co je do baráku pro boha? Co to je? Viděl jsem pod střechou, ne, protože to je fakt díra, to je hrozně divný. Ne, protože, když já se bojím, že to křupne, já nevím proč. Jo, ale já se fakt bojím toho, že to křupne. A něco křuplo, slyšel jsem to moc dobře. Dejte si to 20 sekund nebo 10 sekund zpátky. Moc dobře jsem to slyšel, něco křuplo. Aha, tady to. O ne, něco to ničí. A já nemám dřev. A já umírám, protože nemám vodu. Já mám hrozně moc ryb u sebe. Takže nebude ještě slanější. Tak se to chtěl nalít, ne vylít. Doufám, že nebude slanější, to bude. Já to nevím. Kelínek, ne, je tam kelínek. A jo, já nevím. No vlastně dochází dřevo, to je špatný. Že se to celý kejve, tyhle, to je hrozný. Ne, není to sice pro mě hrozný, je to jenom hra, a ještě k tomu, to jak potápí. Ale je to náhodou super, mě se to líbí, jak jsou tady ty vlny, je to fakt skvělá hra. To doporučuji si stáhnout tuhle hru Raft. Klidně si vyhledejte na Apkupura aplikaci, Apkupura, nebo je na Google Play, obchod Play. Obchod Google Play, ne? Oberu si životy? Ne, to neuberu, OK. Já budu asi skvělý, já budu se nechci. A mě tady stejně prší, to je jedno. Takže to teda může hořet. To ani nehoří, jaha. No už se to udělalo. To ani neviděl. To je jedno, já si teda naliju vodu do toho zase. Tak dám si to do inventáře, to se vzamu, vypiju, dám to tam zpátky, bude si dát voda v dešti. Jsem si tam rybu. Já jich mám hrozně moc, ještě mám tady v krabici ryby. Takže já jsem fakt farmil hrozně moc ty ryby. Ani nevíte, jak jsem rychle nafarmil ty ryby. Úplně, a teď mám úplně nekonečnost na zásobky ryb. Já nahru, ale mě zase to jídlo není zase tak důležitý, ono je důležitější ta voda, než to jídlo. Jako je to důležitý to jídlo, ale důležitější je voda, protože nežral jsem útočí. Ty tady se... Co to bylo? Mě zblbnul zvuk kvůli tomu. OK. No dobře, nebudu to řešit. Budu dělat taky, že se to nikdy nestalo. Protože já nemám dřevo, abych tohle postavil. Ne, mám dřevo. Ne, myslím, že je dřevo, já to mám tady v pedicru. Jo, mám. Provaz mám taky, takže. No, krása. Bude dělat, že se to nikdy nestalo, bude to hotový. Já mám hrozně moc, ale hrozně moc
toho těch listí mám hrozně moc, tak to si udělám hodně, nekonečno zdrojů provazu, si udělám, nekonečno zdrojů provazu. Ten nekonečný zdroj provazu, mám 79, to je nejvíc za tím, co jsem měl. No, dobře, asi to nebude hořit, není to dobrý nápad dávat ven, to, vám, to říkám, že není dobrý nápad dávat to ven, stejně vám to myslím uhasí. Takže já čekám jenom, až přestane, víte co, ta bouře, protože mi, tady to se mi ničí kvůli tomu. Co se utočíš? O! Ne. Já jsem přežil 7 dní. No tak to ne. A, ono se to uložilo. Ono se to uložilo, děkuji bože. Ale tohle nezůstalo, škoda. A já nic nevidím, vzhledem k tomu, že je noc. No já jsem se na tom loučil. Když já nic nevidím, jak to? Cože na to potřebu? Cookfish, cože? Dobře, cookfish na to potřebuji, takže rybu si musím první uvařit, nejspíš typuju. Už to nejde, já to tam nemůžu dát, že já na to nevidím, a? Ne. Nich. Ej, proč to tam nemůžu dát, halo? To je hrozný ta bouřka, prosím. Přestaňte, prosím, přestaňte. Tohle nemůžu vzít a můžu. Jo, můžu. No, můžu asi mi to. No, takže já si vyrobím nový. Já se asi zabugovala tahle hra. Co je tohle? Je ta ryba. Aha, proto mi to nešlo, už tam měl tu rybu. Jsem pitomec. Co mám dělat? Že já nic nevidím. Cookfish. No, jo, aha, jej tam měl nechat. Já dostanu. A jo, on to. Ne, dobrý, v pohodě. Hoří, jej! Máme oheň. O, ne. No, moc to teda nesvítí, uznávám. To je fakt brutální, ale. Tak, to je fakt brutální tma tady. To tady nikdy nebylo, taková brutální tma. Já nic nevidím, dobrý, v pohodě, pomoct. Já už to znám naspaměť, já už to hraju dlouho. Takže teda tu uvařenou rybu. Co s ním? Tady mám další 10 ryb, tyjo. U sebe mám ještě další 10 ryb a 2 ryby. A dobrý, už se rozetnívá, hele, už se rozetnívá. Tak, dobrý, už vidím. Tak já jdu nevidím rybařit. Takže já vím, to je fakt rovný. Ono, můžete to takhle házet, vy musíte to trefovat přímo do toho kolečka, ale můžete to prostě takhle na random házet a získáte tím hrozně moc ryb. Takhle jsem to našel já. Tak, hej, rybo. No, takže asi potom počkáme. Dobře, kolik jsem chytil ryb? 4. Ne, 2 vlastně jsem chytil. Protože jsem ještě dvě u sebe. Jo. Já si teď to vezmu. Tak, raz se vrátím to tam. Jsem rád, že už to... Už to, ale já to chci, prosím. Dobře, budeme mít 2 takhle, budeme mít 2. Jedno na louče, co bude tohle, a druhý na jednu na vodu. Tak to nemusíme... Musíme...
do toho dám teda rybu. Do toho dám dřevo. No mám dřevo už hrozně málo. Abych měl šetřit možná tím dřevem. Abych měl možná šetřit tím dřevem, protože... Abych měl pak šetřit tím dřevem. Já bych měl opravdu moc šetřit tím dřevem, protože dívejte, kolik mi už došlo dřeva. Tady mám posledních 13 a tady nemám žádný. Tady nemám žádný. To ještě tu mám to náhradní věci, to jsem se nevšel. Jo, to se zmínila, když jsem to hrál naposledy ještě. Já jsem tě naposledy před dvěma týdny, nebo kdy jsem to vydal. Krása, svítí to, ej. Tak já si to dal. Jo, aha, už to chápu. Já z ní vemu, víš co? Já z ní vemu tu, jak se upeče, tak z ní vemu takovou tu šťávu. No, prostě šťávu, to co ono má v sobě. Že jo. Tu vodu nebo co je. Já to z ní vemu a dám to do toho, do těch loučí. To je fakt zajímavý. Do těch pochodní. Viktorček. A na nou jsou lepší, určitě líp svítí. No. Už to vypadá k Indian, na Indianovi. Indian Jones. Nějaký filmu má uznám rozumě. A to teda tady tu rybu sním. Tak dám si tam teda rybu. Jo, dobře. Udělám teď tam pravidlo, že... Teď tam udělám jenom to pravidlo, že... Víte co, prostě... Že budu hledat jenom dřevo, tady... Počkej mě, krabičko, počkej mě... Žirok, mě tam nemůžu chodit, sakra, to je hrozný žirok. A dobrý, vlny už nejsou. Jdem počkat. Nebudeš mi útočit, co si myslíš? Bůzíčku jeden špinavej. Ne, tamhle friendly. Já jsem si dělal snahy, ale to už nic není, ok. Takhle se boda. Nebudu to píchat. Nebudu tam chodit. To je hlubíčka, nemůžu to, ale to prostě jinak nic není, sakra. Musím točit. To se začal tak... nevím, to tam je, ale já tam nevím, jak to... Mám se produkovat. Po tom provoze určitě ne. To je škoda, ne? To je škoda, bývalo to... Tak vodu, tak mám zase tu vodu. Tak krása. Mě to tady bude hřet, ale vzhledem k tomu, že už je den. Tak já to všechno uhačnu. A pak prostě můžu. Tak to už tak vlastně. A ona tady to můžu nechat, protože red docela tma. Než je moc to tady, to se dělá to srandu. Já mám ještě tady, co dělat ještě ne. No, to je jedno, tak já si rybu sním. Hej, krabice stůl, hej, krabice stůl, o ne, vyšel jsem.
Aha, já jsem tady. Ne, já jsem podskorila. Co se to stalo, proboha? Co to bylo? Krabice. Ne, já chci jít s tebou. Prosím. A přímo na ní jsem to trefil. Cože, pán? Přímo na tu krabici jsem to trefil. Pojď ke mně. O, mám tě zlatíčko. Mám tě. O, děkuji. No tak, jak se bude tady dál? Co bude dělat? Akorát bych se to. Tak, vezmu si to. No, možná... To tady nechám, možná... A ne, tady ne. Tak se to uvažím. Já si to tak ale dám sem. Já si to dám sem. A krabice, krabice! Šmaj. Šmaj. Krabice, krabice, barem! Ach, to není moc daleko, jo. Já zapomněl. Já nemůžu kvůli tomu nikam chodit, sakra. Mám jenom předek, je v zahrádku. Teď bych měl zahrádku, pro boha. Měl jenom předek, já nemám zadek. Jo, mám zadek, ej. Ale pak se nedostanu zpátky. To mě napadlo. Dobře. Nedostanu se zpátky, ale aspoň to zkusím. Ej, dá se to. Takže tě nebojím, ha, chcípni do zíčka. Ne, ne, no, ne, jsem ten moc zlomyslný, to nebudu. To už nebudu říkat, tak nepok, hop, tak se zůžám do toho kupovat do toho. Nic jsem nechytil, protože mi to všechno zničil on. Dobře, já si jdu pro to dřevo, protože dřevo potřebuju a pak poplavu zpátky. Tak tady se chytil to dřevo, mám ho. Tak tady jsme si měli. Takže já to robím, takže já půjdu zpátky. Dřevo se mě nechází. Že se pokusí mě zabít, tak já zabiju jeho, to jsem nechtěl. Toho žraloka jedno. Jak to bude vůbec jmenovat, jak ho pojmenujeme? Jak se bude jmenovat ten žirový? Jak mu budeme říkat? Já bych mu říkal Darwin. Nebo prostě napište mi to vy do komentáře, jak chcete, abych se jmenoval. Co zkoušíš? Dobře. Jo, fakt nemám rád toho žralovka. A já tam vidím krabice, ale... OK, jdu si pro krabice. Je mi jedno, proč jdu ven? Je mi jedno, proč si jdu pro krabice, ale já chci ty krabice. A přímo na ní. Já chci krabici. Tak ona se zachytí. Já chci si tam tu krabici, prosím, s dovolením. OK, chvilku počkáme. Chvilečku počkáme, já to fakt hodil hodně daleko, to se nedivím teda. No, tak mezi tím... No, nic moc ten dům, to chápu. O, že ten. Já se netrpěl ani. Takže chci to dřevo, prosím. Zase začíná být sma, to se už ze mě dělá do strandu, ne? Čau, žraloku. No zdar, jak se máš? Doufám, že hnusně. Ty bezohlední žraloku. Hej, já tady měl dvě. Hej, on mi to žere. Nebo mi to křuplo, no možná mi to křuplo. To jsem chtěl, moc rád, to jsem chtěl. Ježiš, jsem to přitáhl, cože? To jsem chtěl. Tak, já poplavu teda sem. Mezi tím poměr je žralok, takže... Co to sakra? What? Co to stalo? Doufám, že se vám video teda líbilo, pokud chcete vidět víc, tak já za ten like. Já se s vámi opět loučím. U
další videa a čauky, koškáky. Tady s mojí věží se s váma loučím. Ne! Co to bylo? Okej, to se nepovedlo.